Ahoj, já jsem Maki a vítám vás zase další Robloxu s Vandou. Čus. A dneska tady máme Mimik 2, kapitolu 2. Máme tady nějaký dva random typky. A my půjdeme asi směrem sem. Ne, od tamtud jsme přišli, Dobře, ne? tak Nebo já tam. nevím. Tak jdem Nebo tam. těžko říct, já nevím. Ano, povídej. Čekal jsem, že Maki... Ještě ty divný zvuky. Čekal jsem, že Maki bude mít nějakou reakci na to, na ty moje nohy, ale nevadí. Jakože to bylo při, sice předtím, ale okej. Hned si nechal zpátky nohy. Kluci, Ano. ty jdete? Jo? Už Jo, vypadá to jdete? na to, že asi jdou. Už Když jdou. má, co tam jde? Krásná týpka a jsme Kdo v... jsem? My jsme v jako Tokiu, někde jako v, ne že v Tokiu, ale prostě jsou tady šikmo velký, že jo, chápeme se. Klíč, schody nahoru, jsme Dobrý. v knihovně Ne, teď. kdo jsem? Kdo jsem? Ježíš, to dělá hnusný zvuk. Kdo jsem? S tím nic neudělám, Vašku. Co mám s tím dělat já? Jdu Já za náma. nevím. A tady s těma klukama. Ať si to A užijou. Možná vás jste otočilo, hele. Kde je ten klíč tady? tady máme klíč. O, super. Tady máme různý... Týpka tady. Jo, Něco, nevím. já ten klíč mám, tak radši, Máme kdyby klíč náhodou. a... Jako její Krásná rodina. to... Family foto. Family foto. OK. Tady máme další nějakou typku. A já nevím, jdeme otevřít dveře asi. Ty dva kluci, jak tady nejenom tam jdou taky. Ty jdou za náma, oni se vrtě boje ještě víc než my. Než Zvlášť ty, když... než my. No. Než tady chodí taková tahle divná týpka, viď? Tak jdeme do knihovny někam, sem doprava. Jo. Hele, tady jsou nějaký dveře. Tady je krev. No? Tak to nejsou ty dveře. Jo, jsou, hele. Ty vega, proč mi to nešlo? No one ever loved Kosti. me. Nikdo mě nikdy nemiloval. Pozor, jde sem! Jde sem! Vleze sem. Ne, je to v pohodě. Good. Ne, ale za mnou! Maki! To je hnusný zvuk. Dobrý, dobrý, tak asi jsem naživu, je to v pohodě. Ne, ale furt jste za mnou! Dobrý, užívej si to, já se jdu tady porozhlednout více tady po knihovně, jestli tady náhodou něco nenajdeme. Jinak, Maki, vem jedna stýk. z vás, už je to před nějakou dobou, tak mi psala vlastně ten příběh nějak zhruba rychle. Už si to nepamatuju, četla jsem to, ale už si to nepamatuju. Okej. Okay. Ha? A, Otevřel takže jsem vám ty to neřeknu. dveře! Já... Mám tady Dobře, ten dobře, lever! dobře. Zmáčknul jsem ten lever! Dobře, jo, už to vidím, otvírají se dveře, ano, už tam běžím. A rychle, jde to za váma, jde to za váma, pozor! Pohodět. Jsem tam. Ne, my jsme zase v tomhletom. Zase opět takový ty Ne, chodby přímo, kde jste ne. jako... Maki, Teď už to ono to jde nejde. ale za mnou, vy jste mi tady nechali s tím! To si děláš legraci, ne? Co zvládneš? Ten Pojď. přijel za mnou, za mě zadama. No nevadí, ven to, pojď. Maki! Pojď, já už ti dám obejmutí. Jde za zvuk! Nevím. Kluci asi někam šli a něco Dobrý. uviděli. Jinak Dobrý. opět tady máme ty zdi, kdy si připadáte, jako kdybyste šli v nějakém hodně starém motelu, hotelu, cokoliv. Jo, to je pravda. To jsme měli vlastně i v té jedničce. No. Ale vlastně kluci šli jako první. Taky se slekla? Jo, trochu. Tak to je hnus tohleto. Tak to byl ten zvuk, který jsme slyšeli, jo, když tak. Jo, přesně. A já jsem si pár říkal, proč to sakra slyším a nic nevidím, víš? A tady jsme někde v dole. To tak Dole v vypadá. dole? Dole, dole. Teďka mi to připomíná třeba ty kameny, jako v Avatarovi, jak mám tam, To je pravda. jak jsou ve vzduchu. Jo. Jo, prostě úplně si říkáte, what the fuck, co, jak? Tak něco takového. Jak to může být ve vzduchu? Jo, přesně ty, jo. To mám chuť si opustit. No, nevím, ale jestli chci trávit takovou dobu u filmu. Hele, něco jsem zmáčknul. A Ne, to je jako dveře! co? Maki, oni se mi zavřeli dveře! Dobrý, už se zase otvírají. Vážně křičíš, když se ti zavřou dveře? Jo. Meet friend? Tam je něco! Co to je? Já nevím, ale koukám na to. Mě do mnohorouká příšera. Ano. Má... Ne, teď to jde za náma. Maki, on tě zabilo. Obejdem tady to obejdem a tady zahrnem!
A týpka je hned vedle mě, dobrý, v pohodě, běžím, tady hezky uhnu, že udělám jakou ty kličku, uděláme osmičku a jsem tady. Mám to. Nabij. Dobrý, už nejde, dobrý. To bylo hnusný, ale nemá to... Mám jít asi doprava? Moji kluci ještě doprava, nevím. To jdem doprava. Co tady máme? Jsi první, já nejdu. Jako hezký stromy, to neříkám, jo, ale... Asi jako nic tady, tak jdem na druhou stranu, uvidíme, co bude tam. Po případě ty svítící dveře, které jsou vpravo, tak do nich asi budeme muset stejně klíst. No oni, ale zkusíme ještě tyhle ty. Co jsem tak viděl, tak ty kluci u nich byli, ale slyšel jsem dát se takový, jako kdyby zatohali za kliku, ale nic se nedělo, víš? Jo, no, že je zamčeno. Tady něco, ježišmarja, tady nějaký obřad. Obětujem Maky, jo, běž do prostředka. To vypadá jak to, jak koza, jak valak, to trochu vypadá. Maky, obětujem tě, běž tam. Jo, butterfly spirit is needed to walk through, aha. A, jo, já jsem otevřel dveře, aha, jak tě to odsunulo. Já to ale nemám. No to je smůla, co, my máme takovou jako světlošku, když se to tak vezme, na konci tunelu. Co to bylo? Nevím, ale to bylo to pěkně hnusný. Takže nás to bude nahánět za chvíli. Ne. Ježíš, v klidu. A mě by zajímalo, jak se to odsud dostal, když to je takhle obří a dveře jsou jako, mrňavý. A dveře jsou mrňavý. Tady něco je? Můžu otevřít dveře. Dobře, tak už tam nejdu. Už tam nejdu. Dobře, tak teď jsem fakt zvědavej. Víš že jdeš první? Nejdu. Ne, běž první. Ne, běž první. Běž první. Běž... Ne, už jsi první ty. Co bych chcel, co? Open the door. There lies a greater... Ale mám druhý spirit. Já jsem teďko právě to poslouchal, tam bylo, že prostě on řval jako help me. Jo, mě to znělo jako kdyby dítě brečelo. Když já tam nejdu, běž. Ty světílka v té vodě. A kurva. A... O, vidíš to? Jo. Proč to na nás čumí? Ale ono to jde přes tu vodu. Všímáš si nevím, toho? Nevím, jdeme pryč. Hele, tady zase něco asi bude napsaný, jo? Jo, japonsky. Jo. Jako samo o sobě to bylo hrozně jako hustý, jako takhle ta postava, já to neříkám, ale... Je to nějaká čarodějka. Hrozně děsivý to bylo. Tak počkej, tak já nevím, tak mám jít tudy. Tamhle koukám něco zeleného. A mě tady jsou taky butterflies. Ale tamhle bylo něco, nějaký zelený dveře jsou. Dobře, tak jak to mi pak dojdu? Počkej, ne, tady, jo, potřebuju jít, tak já mám to, ten takový ten... Spirit? Zase, co potřebuji, jo. Jo, tak jasný. Ho vem a pojď za mnou. Mám ho. Tady, abych vyskočil, nejde to. Řekla bych, že ty kluci, co s náma to tady hráli, tak už se tak trochu ztratili. No ty na 100%, anebo jsou už tak podělaný na tolik, že radši zůstaneme na lobíčku a počká, než je to portne. Jo, to je dost taky možný. Jako, těžko říct. Já jsem sice taky podělaný, ale zvládám to. Si pak budu muset jenom převlít splínu. Ne, neříkej mi, že to je labirint zase. Kam jsi šla? Jo. Jsem tady. Jo, sorry, já jsem se otočil, to stejně nebyla, víš. Hele, tak pojď tudy, dáme to trošičku problikávat, tak se začínám bát teda, jo. Hrej, kam jsi šla, když to tak znělo, fakt jako zoufalsky, Vendo. No ale, jo, já byl zoufalý. I tady. To je hustý. Co se ti na tom teda, líbí, sakra? Musí se nechat, že mají strašně hezký šaty. Mají všechny stejný. Ale ty oči jsou už hnusný, nevdy tě? Našli jsme cestu, jo. Našli jsme cestu, úplně totálně do žitě. Tak jsem se jí lekla. Dobře. Já jsem se lekl spíš tebe, ale dobře. Nicméně já jsem ne, zdrhnul, jo. Já nevím, kam jsme teďka šli. Jsem zdrhnul. Já hledám ještě ten spirit. Jo, je tady jo, je úplně na začátku, takže bacham. Jde za mnou. Super, to mě dostane, no. Ta mi dostala. Ale klíč už nemám. Wow. Jo. Aspoň dáme si mám to. Spirit. Do prčistil, já jsem jde. Jo, mám ho taky. Mám ho dřív. Půjdem tudy. Pojď zpátky, pojď za mnou. Jdu s tebou. Jsem ji slyšel totiž už. Musíme jí zdrhnout. Aspoň teda, když to máme oba dva. Vypadni, pojď zpátky, pojď. Vypadni, dobrý, good.
Zavři. Ne, tak nebo tam zůstává. Pod zpátky, kam jdeš? Jaha, sorry. Sorry, běžím, v klidu. Tady máš spirit. Hej, dobrý. Otevři to. Tak dáš to tam nebo co? Dobrý, to. Mu to nešlo. Ty bych zase někam dolů. He? Port. Ah! Jo. Uvidíme teda, kam nás to portuje. Inventory a light. Fko je light. Máme světlo, okej. Okay. A Gčko je inventář. Okej. Okay. Jakože mě by fakt zajímal ten příběh, jako sorry, já jsem si to nepřečetl, ale dost by mi to zajímalo. Já si to musím někde najít, fakt jako si to přečíst. Prostě se jedná furt o tu jednu stejnou holku, si mám, že jí máme prostě v každém, jak ty jedni se taky ve dvojce máme tuhle tu holku. No jasně. A máš tady prostě tyhle ty... Prej, konečně se střetáváme. Jo, mami, pojď, já tě obejmu. Někdo mi nic neřekl, takže já jdu za motýlkama. Tady už ale nejsou. A kde máš motýlky teďka? Ne. Já vím, kde teďko jsme. Aha. Jo, tohle si pamatuju. Aha. Zajímavý, že si to pamatuju až tady. To předchozí si se nepamatuju. Počkej, tak já asi vím, takže my půjdeme doleva. Potom půjdeme doprava, úplně až nakonec. Hned první vlevo. Tak vím. Nebo mám si to vyskrinčetovat? Já si to fotím. Já, tak to jdem zkusit. Asi na desátý pokus, ale zkusíme to. Jo, pojď za mnou, pojď za mnou. Já si věřím. Já si věřím, že to dáme, jo? Dobře. Takže prej tudy. A tady půjdeme kousek doleva. Sorry. Doprava. Tak a hned první tady doprava, jo? Tady. Úplně až na konec. Běžíme, až úplně na konec, teďko doprava. Hned první doleva. Hned. Tady, doprava, a měl by být tady konec. Tady by měl být exit. Tady, přesně tady. Jo, mám to! Ne, podělaný spirit! A takhle to dopadá, když Venda si myslí, že to půjde tak lehce. Tak Maky, běž pro něj, jo. Jo, jinak, jsou tady i dokonce takovýhle schovky, že se tady můžeš schovat, jo. Aha, že novinka oproti. Tak hele, nechceš, že bych tě navigoval? Já mám tu mapu otevřenou. No, dobře. Ale tady žádný, aha, no, tady nemáš vyznačení, kde máš spirit. No, musím jít do těch věcí, kde jsou ty zelený... Takhle, počkej, tak to minutku, to já vím kde, pojď za mnou. To tady mám otevřený. A mělo by to být hned naproti nám. Tady. Ale... Ne, nechod nikam. Pojď za mnou. Tam tudy právě ne, tudy. Je tady! Kurňa. Musí běhat tak rychle. Já nebo ona? Ona. A šla jsi za mnou nebo ne? Ne. Mám spirit! Ne, já nemám lampu. Jo, Maki, seš tady. Já jsem za tebou, hele. O můj bože. Tak jdem. Ty vogo, naslepo jsem to hledala, ale našla jsem to teda. Nešla jsem podle tý. End of chapter 2, jej! Bože. Počkej, you will never escape the curse of the witch. No to je ta čarodějka s těma hodně rukama. Ježiš, tak to je fakt děsivý. Jsem nikdy neutečem, no jasný. Okej, okay, takže to je všechno. Ty bogo, no fuj. No zvládli jsme to, trvalo nám to no půl hodiny. Nevadilo, hlavně, že jsme to zvládli, teďka jsem se já zasekla při sám. Byla to moje chyba, že jsem teda chcípla, ale co se dá dělat. No uvidíme, jestli se pustíme i do třetí kapitoly, snad jo? Dle mýho, tohle to bylo daleko méně strašidelnější než ta jednička. Tak už si věděl, co od toho očekávat spíš. Možná. No nevadí, doufám, že se vám to líbilo. Doufám, že to nějak se stříhám, aby to bylo jako good. My se uvidíme v dalším videu, takže se mějte krásně a čus.